ctí pozvat vás na výstavu z Deny Fibichové, jedné z nejvýznačnějších poválečných českých sochařek, která je takovou komorní retrospektivou, nebo možná mikroretrospektivou, která se odehrává v konírně Muzea Kampa na pražské Kampě a která se snaží vlastně na malé ploše divákům zprostředkovat nejenom života pěch, ale především vývoj díla z Deny Fibichové. Přijďte na výstavu, ať jste staří nebo mladí, dospělí nebo děti, protože součástí doprovodných programů výstavy z Deny Fibichové jsou třeba dětské děti.